A nyní jsme už v Koterově. První písemná zmínka, tak nějak 1369, no ale dnes moderní doba. Nacházíme se ve Skladové ulici. Dříve tady byl ten vojenský známý areál, teď je to velká průmyslová zóna, volně navazující v podstatě na Plzeň Slovany. A když říkám Slovany, tak vám prozradím, že další náš host před kamerou bude takového slovanského typu, neb se jmenuje Jeníček. Když reklama neklamá, tak se může stát, že taková firma, která se reklamou zabývá, je na trhu třeba 21 let, jako se to stalo firmě Reklama Jeníček. Dobrý den. Dobrý den, já vás tady vítám. Děkuji pěkně, vítáte nás v sídle firmy, která se zabývá reklamou pro velké firmy, inzerce, billboardy, cokoliv prostě zpracujete, ale také nabídnete třeba i lidem 100 vizitek, lidem, kteří přijdou z ulice. Tak nám představte vaši firmu. Je to pravda, nabídneme i 100 vizitek, letáčky, plachty, jednoduchý polepy aut i složitější. Dokážeme samozřejmě nalepit i flotilově, což znamená od desítek aut, ale dokážeme nalepit i klasickým řemeslníkům, kteří prostě přijdou a řeknou, dělám střechy, potřebuji reklamu na auto. Je to zajímavý typ reklamy, v jednoduchosti je krása, neplatíte za ní nájemné, jezdí vám auto, pokaždý stojí někde jinde, oslovíte tím spousta lidí. Čím to je, že se u vás cítím jakoby doma, jakoby v rodině? Takový pocit mám. Vím, kam tím míříte, je to jednoduché, jsme čistě rodinná firma, samozřejmě máme nějaké zaměstnance, ale ten základ je rodinná firma. Tatí začal jako písmomalíř a postupně jsme se všichni přidávali na stejnou dráhu. Pro nás je důležité, aby jsme dodrželi hlavně kvalitní práci, dobré termíny a spokojenost zákazníka.